Karel dvořáček stará píseň. Legendy. Proč má člověk vlasy? Z čeho povstal člověk? Z hlíny a z vody. Jednou po dešti uplácal pán Bůh muže z obyčejného bláta. Vdechl mu život a řekl, že jsi, jak dovedeš nejlíp. Pak odešel. A byl ten člověk jako deska, rovný a bez ozdob, no ani vlasů neměl, protože byl z hlíny. Nic živého kolem něho nepoletovalo ani neposkakovalo, Neměl se ten člověk čím těšit. Pán Bůh to viděl, přišel a řekl mu: Dostaneš společníky, aby tě obveselovali. Co řekl? Učinil. Vzal kamínky a rozhodil kolem sebe. Kam kamínek dopadl, tam vyskočil párek zajíců, lišek, vysoké zvíře nebo zase tak směšných stvoření, jako jsou prasata, osly a sloni. Pak hodil kamínky do vzduchu a byli tu ptáci. Vrabci, vlaštovky, skřivani, holuby a jiní. Všechna ta zvířata běhala a lítala, protože byla zhozeného kamene. To všechno jsem ti dal pro potěšení, řekl pán Bůh a odešel. Žila všecka stvoření ve dvou, ale člověk zůstával sám. Proto se neradoval. Pán Bůh to zase viděl, proto přišel a řekl: Dám ti, co tě bude obveselovat a obšťastňovat po všecky dny tvého života a hned zašel ke studánce a už míchal hlínu s vodou a už robil ženu. Protože chtěl, aby se muži líbila, neučinil je tak tenkou jako jeho a dal jí plno ozdob. Člověk nad ním stál a hleděl. Co je to? ptal se, když Bůh dával ženě prsy. Tvůrce odpověděl, pokrm tvých dětí. A co teď robíš? ptal se člověk opět, když Bůh uhladil ženino břicho to je příbytek tvých dětí, opět Bůh vysvětlil. Muž stál a prohlížel si ženu jako omámený. Nemohl ověřit, že se to opravdu děje, že nesní, neboť nikdy neviděl nic krásnějšího. A což teprve, když žena ožila a usmívala se, muž nemohl ani dýchat. Vida Bůh jeho velikou radost, řekl, to je Eva, to znamená manželka. Odevzdávám ti ji, aby si ji rozumně vládl a spolu s ní všemu živému. Nechť tě utěšuje po všecky dny tvého života. A ženě řekl, to je Adam, to znamená manžel. Budeš ho obveselovat a ochotně zrobíš, co ti poručí, a nebo co mu vyčteš z očí. Poté odešel a nechal je sami. Brzy se však dobrý pán Bůh přesvědčil, že Eva nechce Adama poslouchat než kvůli, aby zrobila, co mu na očích pozná. Dal jí víc než Adamovi, spišněla a spíše poroučela. To ale nebylo dobré a nemohlo to tak zůstat. Proto si zavolal bůh Adama. Evě nic nesmím ubrat, řekl mu, ale tobě něco přidám, abys byl hezčí. Půjdeš do lesa a vyhledáš tam nejvyšší buk. Pod ním je studánka. Ponoříš do ní obě ruce, ale obě zároveň a jenom jedenkrát a pak si je vložíš na hlavu, na bradu a na obě líce. Všady tam ti vyroste okrasa, kterou ona nemá. Pak si tě zamiluje a bude poslušná. Adam poděkoval a opatrně hledal nejvyšší buk. Ale Eva všecko vyslechla a kradla se lesem za Adamem. I našel buk a studánku, klekl a ponořil do ní obě ruce a zároveň, a jenom jedenkrát, jak pán Bůh přikázal, a pak si je přiložila na hlavu a na líce a na bradu. Prsty zůstaly vlhké, tož si je osušoval o hruď a pod pažemi a ostatní tělo. Hej, hele, co voda zavlažila, to vyhnalo bujný vlas. Hleděl Adam do studánky, ohmatával se, ale nemohl se poznat. Zajásal a běžel se ukázat Evě. Ta už ale také stála u studánky a máčela si ruce. Neboť i ona toužila po takové okrase. Potřela si hlavu a již, již si chtěla potřít i líce. Ale pán Bůh nemohl dopustit, aby ženy chodili s mužným vousem, jak by svět vypadal. A tak poslal komára a ten Evu štípl. Eva se lekla, vyskočila a utíkala, ale na hlavě přece už vlas měla. Potká je Adam, hledí na něj a povídá: Aha, tož ty jsi mě záviděla, chtěla smít víc než já. Kdo pak ti to poradil, styď se, ty jsi jistě někde naslouchala. Eva se zastyděla a od té doby poslouchala Adama, jak si on přál a pán Bůh určil. Jak Bůh posvětil práci Šel se kdysi pán Bůh podívat na člověka, jak se mu na světě daří, zastal ho ležícího pod stromem. Jak ovoce zrálo, člověk bral a jedl a ležel nahý, protože nepotřeboval šat. Všecko měl, všeho nadbytek. Ale Adame, říkal mu pán Bůh, proč ani nevstaneš a nepozdravíš mě? Všecko nejlepší jsem ti dal, abys byl šťasten a ty si toho nevážíš? Člověk zívl a líně se protáhl. Všecko nejlepší, možná máš gaz do pravdu, všecko až příliš dobré, ani si nezasloužím, však to také netěší. Nuda je na světě, strašlivá nuda. To pán Bůh neslyšel rád. Pomohu ti, pravil Adamovi, dám ti ženu, aby ti tu bylo veseleji. A dal mu ženu. Po čase vstoupil Bůh na svět a šel k Adamovi, opět ho našel pod stromem a oba dva. Ani nepovstali, ani nepřivítali nic. To pán Bůh neviděl rád. No, Adame, ještě se nudíš. Oba zívli a řekli zároveň. Ach, gazdečku, strašně. To pán neslyšel rád. Potrestám vás, pravil, abyste si dovedli všech věcí jinak vážit. A stalo se. Přišla nepohoda a řádila tam, kde dříve vonělo kvítí. Přišly mraky a zahaleli slunko, napadlo sněhu, kde prvé vládlo ustavičné jaro. A tak se to všecko střídalo, až z toho povstala zima, jaro, léto a podzim. Zase napadlo pána Boha, aby se šel podívat na své lidi. Když ale přišel na svět, náramně se podivil. Nepoznával kráji, nepoznával Adama a Evu. Uprostřed polí a pastvin stála chalupa. Na polích obilí se zlatými klasy, na pastvině krávy a ovce a berani. U chalupy si hráli děti prvních lidí. Sotva Adam zhlédl Pána Boha, vyběhl před dům, rozepěl náruč a vítal ho. Totež zrobila i Eva a za ní děti. Vstoupil všemocný gazda do lidského příbytku a byl pohoštěn mlékem, chlebem a medem. Lidé ho provázeli po chalupě, po chlévech i po polích a ukazovali mu, jak co robí. A on mlčel, jako by to nevěděl, jako by se od nich učil. A líbilo se mu na světě, tak tam zůstal celý rok. Pomáhal. A pomáhal ve všem, ničeho se nebál, ničemu se nevyhýbal. Ze všeho nejvíc se mu ale zalíbilo obilí. Toho roku se ho urodilo tolik, že Adam nevěděl, co s ním. Procházel se svým hostem komory s obilím, pán Bůh jenom pořád ruce v zrní. Chceš-li gazdo, tak si vem. Vždyť to je všecko tvé a my s tím, pravil mu Adam. Ještě nikdy jsem neviděl tak krásné obilí, pravil pán Bůh. Nabral si ho plné kapsy a ještě do šátku. Nakonec přidal Adam plný pytel. To bylo požních a Bůh už poznal všecku robotu. Řekl, že půjde. Tu se Eva přičinila a zrobila krupičňok a moc jej osladila medem, Jedli a zapíjeli mlékem, všem pořádně chutnalo. Adam pořád pobízel a pobízel a měl velikou radost, když Bůh nepohrdal. Ah, ještě nikdy mi tak nechutnalo, pravil pán Bůh, když si utřel ústa. A to už bylo druhé pochválení. Zaplesalo Adamovi srdce a co si divného mu skočilo do očí i do nosu, pak jako by někdo i v hrdle pírkem lechtal. Hleděl na Evu, ale ona cítila totéž. Vyhrkly jim slzy a oba plakali i usmívali se. Co to je? ptali se svého hosta. Jen to nechté. Štěstí. Ještě nikdy jsem neviděl někoho šťastnějšího, pravil pán Bůh. Podle vás uspořádám celý svět. A přidám vám společníků, aby vaši synové měli žen a vaše dcery dosti mužů. To také zrobil, pak všem požehnal a odešel ze světa protože už všechno bylo dobré a jeho lidé šťastní. Vystupuje na nebesa, nabíral z pytle a pak i z kapes zrní a rozhazoval kolem sebe. Padlo a zůstalo ležet. Nevzešlo, ale ani se neskazilo. Bylo ryzí. Tak vznikla bílá cesta. Zůstala na nebi pověky. Každý člověk se na ně může zadívat a přesvědčit, že toto všecko se opravdu stalo. Svatý Petr hřiby seje. Jednou chodil také pán Ježíš po světě a svatý Petr ho doprovázel. Učili lidi. Peněz nebrali, ale chleba dostali, že jim vždycky vystačil. Svatý Petr kde si vyžebral sabatoru a v ní ten chléb nosil. Mýval větší chuť než pán Ježíš a proto si bral i v cestě a v chůzi. Když kráčeli mlčky, mistr nic nepoznal, jak býval zabrán do svých myšlenek. Petr se krmil a krmil a v duchu si cestu pochvaloval. Jednou také šli lesem a svatý Petr dostal hlad. Styděl se za to a proto se co chvíli odvrátil, aby mistr neviděl a ukousl z krajíce. Petr se však přepočítal. Pán Ježíš všecko dobře viděl a rozhodl se, že naučí tohoto svého učedníka rozumnému odříkání. Sotva si Petr ukousl, pán Ježíš na ní zvolal. Petře! Petr rychle vyplil sousto, hodil je za sebe a ptal se, e, co je, mistře? Vzali jsme všecko? Nic jsme nenechali u gazdy, kde jsme nocovali? Pane, horlil Petr, mně můžeš směle věřit, všecko nesu. A zase šli mlčky za sebou. Když se Apoštol domníval, že pán Ježíš ví, co vědět chtěl, opět ukousl z krajíce a začal žvíkat. Petře! Zavolal za mistr a Petr honem vyplil nerozžvíkané sousto. Hodil za sebe, otřel ústa a ptal se, co si pán přeje. Pán Ježíš opakoval otázku. Petr ujišťoval, že on na nic nezapomíná, že všecko vzal a nese. A tak to šlo pořád. Pán Ježíš se pořád ptal a svatý Petr pořád zázoval žvance chleba za sebe. Horlil, vysvětloval, ale nenapadlo ho, že se mistr ptá na schvál. Když vycházeli z lesa, zeptal se pán Ježíš naposledy, Petře, a opravdu všecko neseš a nic jsme cestou nestratili? Jistě, pečetil Apoštol, jakože jsem Petr. Dobrá, řekl pán Ježíš spokojeně. Dole pod námi je chudá dědina, tam nesmíme prosit o večeři. Sedneme si tu a najíme se ze svého. Sáhl Petr do sabatory a zarazil se. Zůstalo v ní několik drobtů, jimi škrmívali ptáky. Vidíš, vidíš, Petře, domlouval mistr Apoštolovi. Tolikrát jsem se tě ptal, zdali jsme na něco nezapomněli, a ty se vždycky ujišťoval, že neseš všecko. Ty jsi ten chléb zapomněl, nebo ztratil? Odpust mi, pane, prosil zahanbený Petra. Nic jsem nezapomněl ani nestratil, ale já jsem ten chléb chtěl sníst. Jak to chtěl? Petr všechno pokorně vyznal a prosil za odpuštění. Pán Ježíš mu odpustil. S takovou odpočívat nebudeme, řekl. Zajdeme do dědiny, snad nám něco dají. Ale pamatuj si, lepší je jediná pořádná večeře než deset roztrhaných svačin. V dědině jim dali k večeři řídkou polévku a pár zemáků, víc sami neměli. Petr nemohl usnout, jak vzpomínal na zbůh darma rozházené krajíce. Obracel se z boku na bok, vzdychal a vyčítal si v duchu. Když bylo k půlnoci, dodal si odvahy a pravil, mistře, spíš? Mistře, pěkně tě prosím, toho zahozeného chleba je věčná škoda. Zrob něco, ať nepřijde na zmár. Pán Ježíš přikývl. Neboj se, Petře, spravíme to. Z každého pohozeného sousta chleba vyroste hřib. A ty hřiby porostou v lesích tak dlouho, dokud svět světem bude Vždycky po tvém svátku, abys nezapomněl ani ty, ani lidé, kteří je najdou. Stalo se. Od těch dob rostou v lesích hřiby, které voní jako chleba, a lidé se na počátku léta ptají, kolik hřibů letos zase je svatý Petr. Proč prší vojákům do pochodu? Když chodili svatý Petr s pánem Ježíšem na dolině a po tvrdých cestách, bývali velmi často tuze utrmáceni. Svatý Petr se vyprosil na mistrovi Harfu. Vidíš, pane, pravil mu, až budeš večer unaven, já ti na ní zahraji a k tomu ti pak i zaspívám, hned ti bude veselěji a dobře si odpočineš. Pán Ježíš se na Petra po očku podíval, ale Harfu mu dal. Vláčel se svatý Petr s harfou na dolině po tvrdých silnicích, naříkal na sucho a na žízeň, často se opožďoval. Když večere došli do dědiny a vyprosili si v některém stavení nocleh, utahaný harfeník klímal i při jídle. Na obveselení svého mistra na dobro zapomínal. Za to ale o a nahode, když nemuseli kus ve vedru, hrál a zpíval svatý od rána do večera všem lidem kolem sebe. Pán Ježíš se tomu v duchu smále. Jednou řekl učedníkovi, nezdá se ti, Petře, že ta harfa je ti jenom na přítěž? Když jdeme přes pole, usínáš večer mnohem dřív než já? Netra přes ní, daruj ji někomu. Svatý Petr nechtěl ani slyšet. On, že by měl darovat vytouženou harfu, která přitahuje tolik štědrých lidí? Kdyď vidíš, mistře, že ji sebou nevláči mi pro své potěšení, pravil pánu Ježíši. Kdybychom tu harfu neměli, nevím, jak bychom jedli. Pán Ježíš chtěl připomenout Petrovi, že dobře jedli i dříve, dokud harfu neměli, ale prohlédl ho a pravil, no, když je tomu, jak povídáš, nos je dál, jiného trápení s ním mít nebudeš. Brzy poté odpočívali u cesty a kolem šlo mnoho vojáků. Svatý s harfou se zase opozděl. Vojáci byli zdraví a kopa veselá, obklopili harfeníka a hned, že jim musí zahrát. Petr byl opravdu unaven a věděl, kolik mu asi dají, proto se začal vymlouvat, jak jenom uměl. Žádné řeči, hraj, nutili synci. Petr se vzepřel. To bych se podíval, jestli musím, řekl jim. Nosím harfu pro někoho jiného. Vojáky to dohřálo mrkli na sebe, položili neposlušného muzikanta na bříšek a už mu vypláceli. Petr se bránil, křičel a prosil. Kdy začal slibovat, mládenci ho pustili. A on jim hrál. Hrál tak dlouho, dokud všichni nepřešli. Pak nechal harfu harfou, sebral své natlučené kosti a vlekl se za mistrem. Kde pak byl zatím pán Ježíš? Našel rychle, stále se ohlížel a stále za sebou nikoho neviděl. Tož si sedl před dědinou do příkopu, tamže na Petra počká. Čekal dlouho a dlouho. Viděl, že budou muset nocovat v té vesnici. Konečně se dočkal. S námahou a vzdycháním se šoural svatý Petr a přicházel bez harfy. Sotva mistra zhlédl, rozplakal se hanbou. Kde zůstal tvůj vzácný nástroj, Petře? Ptal se pán Ježíš. Kdo pak mě dnes večer potěší a obveselí? Odpust mi, pane, naříkal učedník, má neupřímnost se mi nevyplatila. Pán Ježíš viděl, že si Petr opravdu bere toto poučení k srdci, proto mu odpustil a už víc mu harfu nepřipomínal. Petr však byl dořízen více, než si sám myslel. Když se mu bolest rozležela a prostoupila každý kloup, nemohl se už déle přemáhat a jít s mistrem. I zastavil se on v cestě a hořce všechno vypověděl. Pane, ale to nesmíš nechat jenom tak, kam bychom s takovou přišli. Kdyby jsi viděl, jak na mě šilhali a jak se smáli mé harfě, jestli prý neumím brnkat líp a něco do kroku. Pán Ježíš se musel smát, ač mu bylo svatého upřímně líto. Což nevaroval. A nezavinil si Petr vlastně všechno sám. Neměl zkušenosti z dřívějšího putování a z dřívějších svatých poklesků. Ne, milý Petře, řekl učedníkovi, moc přísně trestat nesmím, protože oni ti dali, co z vlastně dostat měl. Ale zařídím to tak, aby pro příště byli všichni harfeníci schováni, když potáhnou vojáci. A jak to harfeníkům povíš? Ptal se Petr nedůvěřivě. Nic se ty nestarej, však už to nějak zařídím, odpověděl pán Ježíš. A zařídil to. Když vojáci mašírují, vždycky jim prší. Lidé si myslí, že to mají ti veselí chlapci zalegraci se svatým Petrem a zpívají o tom písničku. Ale pravda je jiná. Prší proto, aby všichni harfedníci a ostatní muzikanti, kteří nemohou hrát do pochodu, utíkali pod střechu a u silnice zůstali ti, jimž ani déš nevadí a kteří mohou a dovedou zahrát pěkně řízně. Však se také nikde na světě nepovídá o tom, že by kdy vojáci nastříhali na kabát některému trubačovi nebo bubeníkovi. Jak žít a hospodařit Prvé lidé věděli, jak dlouho budou naživu, ale nebylo to dobré nařízení, ačkoliv se mohli na smrt dobře připravit. Příliš často na to hřešili. Jednou také chodí pán Ježíš po světě a přijde ke kuči, nakloněné a rozdrbané, a vidí u ní hospodáře, jak robí divný plot. Co pak to, milý gazdo, bude? ptá se ho. Plot, odpovídá hospodář. Noch, to bude ze chatrný plot, z čeho jej robíš? Skopřiv, postačí člověče, se mnou vydrží, protože já už tu dlouho nepobudu. I řekl pán Ježíš, to není správné, hřích je to. Ale vím, jak se k němu dostal. Kdybys nevěděl, že tak brzy umřeš, byl bys nasadil vrbinu a upletl plot pevnější i pěknější, ještě tvým dětem by sloužil. Ode dneška žádný člověk nebude vědět, jak, kdy a kde zemře, protože lidé musí hospodařit, jako by tu žili věčně, ale myslit, jako by zítra měli umřít. Jenom tak přibude na zemi přečinlivých. Od toho dne nikdo z nás neví, jak, kdy a kde zemře. Co přinesli muzikanti z Betléma? Když se Kristus pán narodil, přišli k němu i naši muzikanti, že pěkně zahrají a tak ho uvítají. Pana Maria a svatý Jozef byli rádi, srdečně je přivítali. Rozestavte se a spusťte, řekl svatý Josef. Muzikanti se ovšem nedali dvakrát pobízet a začali. Pěkně hráli a Ježíškovi se to líbilo, jenomže s nimi přišel také trombonista Bonk. Veselý chlapík a s dobrým nátiskem, silným dechem a obrovskou troubou. Když jim to tak dobře šlo, Bong fučel a fučel, jako by hrál někde u nás na tancovačce, kde to je zapotřebí, protože všichni výskají a šramotí a muzika zaniká. I šel z jeho nástroje vítr, hm, bané vítr větřisko. Pana Maria měla strach, že se jí synáček nachladí, tož stáhla plenky a prosebně se podívala na svatého Josefa. Ale pěstun páně nechtěl zarmoutit přičinlevého bonka a proto mu nic neříkal. Vzal však osla za ohlávku a natočil ho tak, aby na Ježíška netáhlo. Bylo to marné. Bonk stál za oslem a hrál a hrál a nic nespozoroval. Dýchej silněji, povídá svatý Josef Oslíkovi, ať nám děťátko zahřeješ. A za chvilku, ještě silněji, otoč se jinak. A pořád, tak se postav, dýchej zblízka, už zase dobře nestojíš, pojď blíž. Osel, jak tě živ, neslyšel takovou muziku a neměl rád vítr. Proto dostal strach a byl všecek dopleten, už ani nevěděl, co má robit a jak se má postavit. I zastříhal ušima a utrousil, cosi právě Bonkovi na nohu. Trombonista cítí jakési teplo, opatrně se koukne. Když vidí, co se stalo, nepřestává hrát, ale kde pak? Jakoby nic začne nohou poklepávat pěkně do taktu a tak se třásá ten oslý trus. Vidí to muzikanti a jenom s námahou a aby nepřestali hrát, zůstávají vážní. Vidí to i svatý Jozef a chtěj nechtěj musí se do vousů smát. Pak si ale říká, že trombonista by mohl zůstat všem lidem na posměch. Sklání se k Ježíškovi a šeptá mu, pane, jednomu muzikantovi se stala nehoda. Tak to nemůžeš nechat, kde kdo by se mu vysmíval, ačkoliv všechno zavinil náš osel. Dopust, aby všichni jeho kamarádi si klepali nohou, jak robí on. Stalo se. Za chvilku si klepala nohama celá naše kapela. A každému se to zamlouvalo, protože se mu hned lépe hrálo. Když se pak ta banda vracela z Betléma, kam přišla, tam hrála. Protože hrála ohromně dobře, odevšad přicházeli lidé obyčejní i muzikanti, okukovali a hleděli se i něčemu přiučit. Tož právě muzikanti si mysleli, že jejich kamarádi z cizí země hrají proto tak ohromně pěkně, že si nohama taktují a zavedli to i mezi sebou. Od té doby to robí každý muzikant, po kterém něco je. A nikdo se mu nevysmívá, leda by nevěděl, jak k tomu došlo.